Jsme Kubániky, blázni do vanlifeu, který společně cestují malou obytnou dodávkou, která se čas od času stane naším druhým domovem. Nejvíce času jsme zatím strávili ve Skandinávii, kterou jsme si totálně zamilovali. Ale protože je čas na změnu, rozhodli jsme se vydat na Balkán, a to konkrétně do Černé Hory. Takže den 3. ráno, děláme zase snídani a pak vyrážíme směr kam? Na Kotor, na Kotor, na nějaký klášter, ale ještě nějaký zastávky po cestě. Je tam klášter, nevím jméno vůbec. A venku zase je pod mrakem a docela vichřice. Takže uvidíme, co z toho bude přes den. Jsme přijeli trošičku víc na jih už, nějakému městečku Mikšič, nebo tak nějak. A jdeme se podívat na nějaký kostel, který je přímo ve skále, akorát nevím, jak se ten kostel zase jmenuje. Všude tady visí náramky, akorát netušíme proč, ale určitě nějakou symboliku s tím kostelem to mít bude. Tak jsme navštívili dneska další kostel, teď v Podgorici. Vevnitř byl fakt nádherný a teď se chystáme kam? Nějaký vodopády. Niagara. Na nějaký, jmenují se Niagara Waterfalls, takže jsem zvědavá, jak to bude vypadat. Určitě to nebude jako niagarský. A provoz je tady docela šílený, jezdí si tady jak chtěj. Chaos, zmatek, hlava na hlavě, každý si dělá, co chce. Tak zelená. Nějak. Prostě Balkán. Teď je můj čas. Tak jsme dorazili na místo na spaní někde kousek od Podgorici a bylo by to jakože fakt hezký místo na spaní, protože je tady i řeka a krásně průhledná řeka, ale
Spíš to tady všude vypadá jako skládka, což ale bylo i po cestě vlastně přes Srbsko, prostě asi na celém Balkáně, tak neuvěřitelný skládky. Já to musím vzít teda zblízka, ale tady je prostě gauč normálně odhozený. Tamhle zase igelity, všechno prostě tam na těch větvích nabalený. Nahoře byl další gauč a nějaký tříkolky dětský, jakože nechápem, jak můžou takhle to tu znečišťovat a že jim to nevadí. No, takže asi takhle nějak. Jako fakt hnus. Tamhle úplně to samý. A fakt prostě jsme to viděli skoro všude u silnice, kudy jsme projížděli. Takže je to docela k pláči, že si... Tady pneumatika dokonce v řece. Je to fakt k pláči, že si jako takhle krásnou řeku, takhle nádherně průhlednou řeku znečistí takovým bordelem. Tamhle taky jde všude vidět, jak je to tam nalepený. Jinak by to vlastně bylo fakt jako hezký místo, no. Tamhle stojíme, Kuba už zkouší drona. On už byl celý nedočkavý, aby si zalítal dneska. Tady naštěstí tolik nefouká, takže se mu to asi povede. Tak my jdeme zase na večeři a dneska si dáme rajskou omáčku, která je teda fakt výborná z toho Express menu. A ne, není to reklama. Už jsme připraveni na spaní a jdeme si pustit nový díl Last of Us.